Krásný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina ze dne 15. června 2020. Tyto otázky a odpovědi jsou velice dlouhé, trvají hodinu a 45 minut, takže jsem se je rozhodla rozdělit do dvou částí. Jednu odvysíláme dnes a druhou zítra večer po bleskových zprávách. Nejprve, tak jako vždy, vás seznámím s obsahem. První téma, co bude znamenat, nebo já bych tam dala spíš raději podmiňovací způsob, co by znamenalo zrušení vojenské přehlídky vítězství? Dále, co v sobě obnášejí změny v ústavě Ruské federace? To budou zřejmě témata pro dnešek. A pak následuje. Uvědomuje si Trump, že pracuje pro globálního prediktora? Kdo řídí protesty v USA? Prohlášení Trumpa, že USA už nejsou světovým četníkem. A poslední či předposlední téma, jak lze rozlišit příslušníky státní elity a globální elity. No a na závěr, tak jako vždycky, výzva k osvojování znalostí, koncepce sociální bezpečnosti a k jejich šíření. Já vám přeji příjemný poslech, bude to nesmírně zajímavé. No a už nám nezbývá, než dát se do toho. Za chvíli uslyšíte komentátora, který nás všechny přivítá. Zdravstvujte. Dobrý den, Valerii Viktoroviči, dobrý den. Zdravím naše vážené diváky, posluchače a kolegy ve studiu. Dnes je 15. června 2020. Blíží se den vojenské přehlídky k vítězství. V souvislosti s tím tu mám otázku od Sergeje. V poslední době často slyším od občanů Ruské federace, že přehlídka vítězství by měla být zrušena. Říkají, že tu přehlídku pořádají za naše daně a že by bylo lepší ty peníze použít jako pomoc pro hladovějící. A já si myslím, že zrušení přehlídky by znamenalo porážku na druhé prioritě zobecněných prostředků řízení. Rusko okamžitě obviní z rozpoutání druhé světové války a bude ho možné jako světového hráče odepsat. Takže je to tak, že by Rusko po zrušení vojenské přehlídky vítězství nebo k vítězství přestalo existovat? Prosím o komentář. Ten člověk to chápe velice dobře, kromě jedné věci. Zrušení přehlídky by nebylo porážkou Ruska na druhé prioritě, ale na první, té světonázorové, protože uspořádání té přehlídky je odpovědí na otázku, kým jsme. A všechno ostatní, mimochodem všech šest priorit, všech šest, zde hraje určitou roli, a to včetně té nejnižší šesté. Vždyť jak nyní vypadá situace? Přehlídka je prvkem vojenské kultury, bojového umění. Přehlídkou dáváme najevo určitý svůj životní postoj. Na náš stát vždy útočili. Kolik jen dobyvatelů už k nám přišlo a každému z nich jsme se ubránili. No a uspořádání té přehlídky je připomínkou toho, jak se zpívalo v té písni, že jsme sice míru milovní lidé, ale náš obrněný vlak stojí připraven na vedlejší koleji. A navíc uspořádání té přehlídky za minimální vynaloženou cenu řeší velice významný a velký úkol, kterým je odvrácení války, jež by nás čekala na našem území.
Velice důležitou úlohu vojenská přehlídka sehrála i při formování Ruska v 90. letech, kdy byl náš stát zcela dezorientován a nebyla tu vůbec žádná ideologická jednota, nevědělo se, co bude s naším státem, jak to všechno dopadne, ale tím, že jsme si zachovali tu odpověď na otázku, kým jsme, zda otroci nebo hospodáři v naší zemi, zda my budeme určovat, jak budou použity a využity zdroje našeho území, nebo k nám přijde někdo cizí, kdo nás o ně bude okrádat. Tento náš zásadní postoj neumožnil, aby se náš stát ocitl v úplném područí. Ano, stále existujeme ve formátu kryptokolonie, ale oni by nás chtěli okrádat bez jakýchkoliv omezení, aby většina našeho obyvatelstva vymřela a zbytek se ocitl v postavení otroků. Ta přehlídka je nositelem velice významné ideologické konceptuální složky. Nezávislosti, suverenity Ruska i Ruska jako subjektu globální politiky. V dané situaci, když navrhují, že by bylo užitečnější tyto peníze použít jinak na pomoc lidem, projíst je, tak zaprvé se jedná o nevelkou částku, která by v tomto ohledu nic moc nevyřešila. Tento návrh v podstatě znamená vzdát se svého prvorozenectví za mísu čočovice. Je to špinavost. Můžete sníst osivo, ale potom zemřete hlady. To chápali všichni, proto se osiva nikdy nedotkli. Vojenská přehlídka je připomínkou toho, jak dopadl každý dobyvatel, který se vydal na naše území. Ochlazuje hlavy, když vidí připravenost naší země, připravenost našeho obyvatelstva, bojovat o svou svobodu a nezávislost. Když zrušíme tu přehlídku, tak dáme najevo, přijďte a vládněte nám. Naše země je bohatá, jen pořádek tu nemáme. Přijďte a vládněte nám. To odtud vítr vane. Někoho i nakrmíme. Ty, kteří budou sloužit dobře a budeme je potřebovat, a ten zbytek, ten prostě vymře. Takže uspořádání té přehlídky je oznámení, potvrzení státní suverenity Ruska, potvrzení postavení Ruska jako subjektu globální politiky. Subjektu, bez kterého nemohou být vyřešeny žádné otázky, a to ani ve vztahu k samotnému Rusku. Opakuji, že to právě v 90. letech vznikla situace, kdy se výslovně velká vlastenecká válka stala tou páteří obrody Ruska a umožnila nám přenést se přes to období marazmu, které někteří nazývají svatými roky, ta 90. léta. A jen si vzpomeňte, kdo to mluví o těch 90. jako o svatých letech. Když SSSR byl supervelmocí číslo 1, podle všech parametrů to byl stát číslo 1, protože USA by bez našich zdrojů, bez našeho vědecko-technického potenciálu ani náhodou nemohly být velmocí. Ani omylem. A ty rozepře o postavení USA jako velmoci vždy skončí jen u jednoho argumentu. Oni tam měli 300 druhů salámu a džíny. To je to vyjádření velmocenského postavení USA. A co ten fakt, že to tak bylo zařízeno speciálně, abychom tady u nás neměli normální, komfortní životní podmínky a že se o to postarala výslovně ta partajní sovětská nomenklatura, která se potom zázrakem proměnila v oligarchy? Všichni se hned skvěle zajistili, rozebrali si všelidové vlastnictví a stali se jeho majiteli. Že to oni se schválně postarali o to, aby tu byl neustále ve všem deficit? Tedy kromě toho, že samotné řízení státu už skutečně nezvládali. Už totiž
s tím rozkrádáním státu začali. To právě přehlídka se stala tím, co dalo dohromady všechny politické a ideologické snahy, které měly za to, že Rusko musí existovat, a to jako nezávislý stát se svou suverénní politikou. A samozřejmě, že ti, kteří si přejí dostat do svých rukou bohatství Ruska, neboť celý svět už je rozkraden a jen v Rusku je všechno, co je potřebné pro další existenci Pax Americana a další podobné varianty globálního světového uspořádání. To v Rusku je k tomu vše potřebné, ale proč to tady v Rusku všechno máme? Protože jsme žili lidsky a zachovávali jsme tu nejen přírodu, ale také všechny národy. Zatímco na západě fungoval globální tavící kotel. Jen se podívejte, k čemu to vedlo v USA. Jen se podívejte, k čemu ten tavící kotel přivedl Evropu. V Rusku se vždy uchovaly všechny národy, které byly jeho součástí a mnohé z nich až v něm získaly své písemnictví a všechny v něm dále rozvinuli svou kulturu. Bez výjimky všechny národy se zde dále rozvinuly. A co znamenala velká vlastenecká válka ve druhé světové válce? Velká vlastenecká válka je zvláštní válkou, neboť se v ní rozhodovalo o otázce, zda vůbec bude dál žít Rusko, ruský národ na planetě Zemi nebo ne. To právě proto u nás na frontě padlo 7 milionů, což je v podstatě porovnatelné se ztrátami Třetí říše. A jestliže zohledníme celou tu hitlerovskou koalici, tak v té válce našich vojáků padlo podstatně méně. A civilního obyvatelstva zlikvidovali 20 milionů ti civilizátoři. A tak se naskýtá otázka, jak to také řekl Gasudár, nač by nám byl takový svět, ve kterém by nebylo místo pro Rusko? Ve kterém by Rusko nebylo? A ta přehlídka pokaždé připomíná, že svět bude existovat a rozvíjet se jen, dokud tu bude Rusko. Dokud bude existovat Rusko. A pokud se někdo pokusí nás tady podřezat jako ovce, zlikvidovat naše obyvatelstvo, zmocnit se našich zdrojů, jak těch přírodních, tak i těch vytvořených obyvatelstvem Ruska na jeho území. Jestliže se někdo pokusí přijít k nám zase s válkou, tak budeme bojovat až do konce. A to znamená konec civilizace na planetě Zemi. Jestliže nám bude upíráno místo na této planetě, tak proč bychom ho měli ponechat těm, kteří nás chtějí okrádat a zabíjet? Co bychom z toho měli? To jako mají být ty univerzální lidské hodnoty, se kterými bychom se měli smířit? S takovýmito hodnotami? Pro ně demokracie znamená, že se všichni družně a radostně spojí a jdou pobíjet Rusy. Já bych to ještě rozšířila na Slovany. Možná, že o tom Valery Viktorovič mlčí záměrně. Samozřejmě to Rusko je vždy první na tapetě, ale jak víme, tak se všemi Slovany měli nacisté stejné plány a u globálního prediktora to není jinak. Konec konců on nacismus vypěstoval. Takže všichni Slované a Češi měli být úplně stejně vybiti anebo posláni na Sibiř, aby otročili a posléze zemřeli, respektive vymřeli. Pokračujeme. My na to úsloví nezapomínáme, vždyť nevzniklo jen tak z ničeho. Každých 100 let se Evropa spojí, aby vtrhla se svou armádou do Ruska a dostala co proto. Jen si to vezměte. Rok 1612. Což pak nás tehdy okupovalo jen Polsko?
Vůbec ne, král Zikmund III. Vasa se připojil k té intervenci do Ruska až potom, kdy magnáti, kteří shromáždili sebranku z celého světa, z celé Evropy, vtrhli do Ruska. Takže jsme už fakticky v tom roce 1612 dali co proto celé Evropě. Ten nejmocnější stát 18. století, na začátku 18. století Švédsko, Karla 12. jsme porazili. Roku 1812 a Napoleon byl poražen. Nastoupil Vilém II. Pruský a tehdy jsme první etapu světové války pod názvem První světová válka prohráli. Ale proč jsme prohráli? Protože všechno bylo připraveno k tomu, aby Rusko jako jednotný stát zcela zmizelo ze světových map. Mělo se to stát už v důsledku první světové války. A to také potom podmínilo tu nevýslovnou krutost uplatňovanou vůči Rusku ve druhé světové válce, ve druhé etapě té světové války. Když někdo tvrdí, že se první světová válka od té druhé liší tím, že nedocházelo k takové masové likvidaci civilního obyvatelstva, tak ať nezapomíná na Terezín, na Talerhof. To byla zkouška, to byl experiment prováděný v reálných podmínkách, než to všechno bude spuštěno sériově. Takže čím se to liší? Vždyť ta první světová válka byla jen první etapou světové války, která měla vést k likvidaci Ruska. Jenže Rusku se z toho pod vedením bolševiků povedlo dostat a stalo se supervelmocí číslo jedna, subjektem globální politiky. Celý světový řád byl kvůli tomu přestavěn. Nakladatelství De Agostini vydalo encyklopedii stovky největších jmén lidí, kteří nejvíce ovlivnili svět. Ve všech západních publikacích je tam přítomen Stalin. A jak by ho také mohli opominout, vždyť více než Stalin vývoj světa neovlivnil nikdo. Jen si to vezměte. Byl vytvořen celý systém států s jiným ideologickým uspořádáním, s jiným konceptuálním uspořádáním. Celý svět tak byl přestavěn zásadním způsobem, celý koloniální systém se sesypal a mnoho dalšího díky našemu vítězství ve druhé světové válce, ve velké vlastenecké válce. A v ruském vydání Stalin chybí, proč pak asi? Protože lhát o Stalinovi, jak to dělají u nás v televizi liberasti, stejně jako patriasti. Díváte se na ten televizní kanál Hvězda a myslíte si, jak někdo může tvrdit, že to jsou vlastenci? Nejsou, ani omylem. Takže u nás nahoře si liberasti a patriasti lžou sami mezi sebou. Ale v De Agostini to neriskovali. Přece jen je to autorita. U nás tam místo Stalina napsali Gogola. O Gogolovi píšou. Takže znovu opakuji, ta otázka uspořádání vojenské přehlídky má zásadní význam. Rozhoduje se o tom, zda Rusko bude či nebude existovat. Zda bude existovat mnohonárodnostní ruský národ nebo ne. A ta cena té přehlídky je minimální. Je totiž lepší uspořádat přehlídku a předem celému světu předvést svůj bojový duch, své zbraně a říci mu, chcete si vykoledovat nepřijatelné škody? Tak do toho. A druhá možnost. Tu přehlídku neuspořádáme a sem k nám už nebudou ani muset vtrhnout dobyvačné armády. Postačí jim vyslat vojenské policejní síly. A všichni, kteří si přejí prodat své prvorozenectví za mísu čočovice, se promění v domestikované ovce.
A ovce jsou určené buď na porážku, nebo se stříhají. To je to, co nám nabízejí. Nabízejí nám, abychom se stali těmi ovcemi. Vyřešili jsme tu v našem státě všechny problémy? Zdaleka ne. Rusko ještě není v plné míře subjektem globální politiky a o to, do jaké míry jim jsme, se zasloužil výlučně Putin, jen proto, že on sám je subjektem globální politiky. To proto vůči němu ze všech stran stála taková nenávist, proto se ho snaží zbavit ze všech sil a nechtějí připustit, aby dál vedl náš stát. Jen se podívejte na celé to politické spektrum lidí, kteří jsou alespoň trošku známí v politice. Aspoň na té úrovni, na jaké byl Putin známý jako ředitel FSB, jako předseda vlády. Alespoň na takovéto úrovni, jen se rozhlédněte. Vidíte někoho, kdo by se mu rovnal? Západ ví a dobře vidí stejně jako my všichni, že tu nikdo takový není, takže mohou dosadit kohokoliv a ten náš stát opět prodá, jednoduše ho zase zaprodá nebo rovnou podaruje. Protože někdo prostě nemá takové znalosti, dovednosti a návyky v řízení na státní a nadnárodní úrovni. A někdo je zase jako Chruščov. Stalin ještě ani nezavřel oči a on už všechno nesl na stříbrném tácu britské koruně. My se ti plně podřizujeme, pověs nám, jak máme řídit svůj stát. Je třeba počkat, až budou postupně zlikvidovány výsledky stalinské politiky. Napřed provedete řadu příslušných opatření, která pak dostala název Chruščovské tání, a pak necháte pěkně stagnovat Brežněv a až potom může přijít přestavba. A tak všechno udělali tak, jak jim bylo řečeno. A někdo bude jako Jelcin, který přijede a z tribuny kongresu bude vykřikovat: Bože, žehnej Americe. A co zatím pronášel jeho ministr Kozyrev? Ministr zahraničí: my nemáme žádné své státní zájmy. Pane státní tajemníku USA, povězte nám prosím, jaké by Rusko mělo mít státní zájmy. Řekněte nám, co máme dělat. To je celé to spektrum, které by tam teď mohlo nahradit Putina. Útok proti vojenské přehlídce. To je útok proti stabilitě Putinova řízení směřujícího k obrodě státu. Před globalisty teď stojí úkol za každou cenu zastavit Rusko a také před všemi státními elitami, celým tím kolektivním západem. Staví se k tomu stejně z různých stran. Globalisté teď v podstatě realizují projekt SSR 2.0, ale o tom zatím mluvit nebudeme. Úkolem kolektivního západu je zničit Rusko za každou cenu a dostat se tak k jeho zdrojům. A lidé se tu stanou přebytečnými. Jakmile se vzdáme vojenské přehlídky, tak se vzdáme toho, čím jsme. Vzdáme se fakticky svého přání být na této planetě, přenecháme rozhodování o našem osudu někomu jinému. O tom to je. Už tak s provedením vojenské přehlídky není všechno tak, jak by mělo být. Což pak odkryli symbol našeho vítězství mauzoleum, k jehož podstavci byly odhozeny nepřátelské bojové zástavy? Ne, stejně jako dřív je zakryt trikolorou. A ještě k té trikoloře odhozené k mauzoleu. Každý rok mluvím o tom, jak byly odhozeny bojové zástavy Třetí říše a kolaborantů. Vlasovců k podstavci mauzolea a tím tam vlastně byla odhozena i trikolóra.
protože za ní, za tuto formu existence ruského státu přece bojovali, za tu okupační. Pokaždé mi píšou, že to je fake, že tam odhozena nebyla, mluvili jsem o tom zase podrobně na minulém semináři, tedy v minulém pořadu. Každý rok o tom mluvím a stejně pořád slyším, že se jen vykrucuji, protože samotná trikolóra tam odhozena nebyla a já to nevím. Je to každý rok, já už nevím, vždyť se podívejte do minulých let, je to stále dokola. A pokaždé o tom mluvím. A proč to zmiňuji teď? Velká vlastenecká válka nebyla jen o tom, abychom zachovali Rusko. Ruský mnohonárodnostní národ na této planetě, ale také o tom, abychom byli suverénní ze všech hledisek. Aby nad námi vlála ruská rudá vlajka a žádný holandský hadr, který dali Alexeji Michajloviči a který Petr I. kategoricky odmítal udělat státní vlajkou. Kategoricky to odmítal. Dělal různé jiné náčrty, pokoušel se manévrovat. Dobrá, tak to budou tři barvy, já to ale udělám takto a slyšel jen ne, musí to být právě takto. A obchodní lodě plout museli. A aby je lodě různých států nepřepadaly, nepotápily, tak byl nucen pro ty lodě přijmout tu trikolóru. Ale pod jakou vlajkou plulo naše válečné námořnictvo? Pod Andrejevskou vlajkou. 300 let, celých 300 let za Romanovců se jim nedařilo tu trikolóru Rusku vnutit. Nedokázali to. Tak tvrdý byl odpor. Až ta únorová revoluce to dokázala, 1917. A za tuto trikolóru bojovali všichni vlasovci v době velké vlastenecké války, aby právě tato trikolóra zavlála jako státní vlajka nad Ruskem. A dokud před vlajkou vítězství pochoduje trikolóra, dokud je zakryt symbol vítězství, 7. listopadu 1941 Josif Vissarionovič Stalin přijímal přehlídku, která se v zásadě vůbec neměla konat. A tento jeho krok celému národu vlil sílu do žil a pro Němce znamenal zásadní porážku. Když se hitlerovští generálové dozvěděli o konání té přehlídky, tak s konečnou platností pochopili, že válka je prohraná, protože národ, který je v takových podmínkách schopen uspořádat vojenskou přehlídku, není zlomen a zvítězí. A nyní, když se má ta přehlídka konat v podmínkách takového rozsáhlého útoku, v podmínkách té takzvané pandemie koronaviru, je to srovnatelné s tou přehlídkou konanou 7. listopadu 1941. Ano, nekonala se 9. května, bude 24. června, v den konání první přehlídky k vítězství, ale svým symbolickým významem má stejný význam jako ta přehlídka ze 7. listopadu 1941. A symbolem obou těchto přehlídek je mauzoleum. K jehož podstavci byly odhozeny fašistické bojové zástavy. Bojové zástavy, pod kterými bojovali různí ti vlasovci, a ten je zakryt trikolorou, to mauzoleum. Proto je ještě naše suverenita daleko. A jestliže si tedy někdo myslí, že když máme takovou armádu, tak je ovšem rozhodnuto a dokážeme porazit jakéhokoliv nepřítele, tak bych mu chtěl připomenout, že jsme měli skvělou armádu, tu nejsilnější armádu sovětskou, neporazitelnou, legendární, která v bojích poznala radost z vítězství a jen proto, že se do čela státu dostali ti, kteří nad ním vztyčili trikolóru, se tato armáda zhroutila a byla zlikvidována bez jediného výstřelu. Hrdinní důstojníci zachraňovali naši armádu, aniž by dostávali výplaty, zachraňovali naši armádu a zachránili ji. Zachránili ji pro stát, pro budoucnost svých dětí.
ale stále nad naším státem vlaje trikolóra. Ještě pořád jsou silné ty síly, které si nepřejí existenci Ruska v žádné podobě, kterého jako samostatný stát chtějí zničit jako stát pro lidi, pro ruský, mnohonárodnostní národ. Ta trikolóra znamená jen jedno, že má Rusko existovat jako surovinový přívěšek Západu, a to je přesně to, proč proti nám bojovali jak v první světové válce a rozpoutali v Rusku občanskou válku. Připomenu, že to rozhodnutí dostat Rusko pod kontrolu s vymezenými okupačními zónami státy Trojdohody přijali v únoru roku 1918. V únoru roku 1918. Takže tak. Už dávno jsme podle plánů Trojdohody jako stát neměli existovat. To kvůli tomu car nechával masakrovat ruské vojáky, aby umírali na frontách, a neměl kdo bránit Rusko, aby neměl kdo bránit svůj domov. Posílal je, prodával je do Francie jako potravu pro děla. 400 tisíc Francie dokázala dát dohromady ze svých kolonií a potom řekla Rusku, pošli nám sem hezky 400 tisíc ruských vojáků jako kanonenfutr pro doplnění našich koloniálních divizí. My už jsme všechny své lidské bojové zdroje vyčerpali, protože kulturní úroveň afrických domorodců neumožňovala využívat je v tehdejší moderní francouzské armádě. Zatímco ruský voják byl plně schopný v ní sloužit. A co na to car? Jak ráčíte? A co carovi řekli ruští generálové, aby v zájmu Ruska uzavřel separátní mír s Německem a nerozdával naše vojáky? Vždyť i tak bojujeme za zájmy Francie a Velké Británie, my přece nemáme žádný zájem účastnit se této války. To byl začátek roku 1916 a jak vypadal konec roku 1916, Německo navrhovalo separátní mír. Ruští generálové opět šli za carem. Nemáme žádný zájem v této válce, zbytečně umíráme. Můžeme tak přijít o celý stát. Uzavři s nimi ten separátní mír. Ne, to nemohu, vždyť bych tak poškodil zájmy našich pánů, Velké Británie a Francie. A tak jsme válčili dál, stejně jako v té válce pokračovala prozatímní vláda. Protože nikomu z nich na Rusku nezáleželo. A bolševikům, těm na něm záleželo, ruským generálům z generálního štábu a obzvláště generálům ústřední dělostřelecké správy a hlavní výzvědné služby, těm na Rusku záleželo. A proto vznikla strana bolševiků, která potom převzala řízení, když už všichni měli za to, že Rusko neexistuje, a zachránila ho. A dokud nad naším státem vlaje a je naší státní vlajkou to, co nám vnucovali Holanďané, když dynastii Rurikovců nahradili dynastii Romanovců. Vlajka, kterou se dokonce ani Romanovci neodvážili vstyčit nad Ruskem, neodvážili se. Mikuláš II. Se o to pokoušel, svolal zvláštní poradu v roce 1910. Blížilo se totiž stoleté výročí bitvy u Borodina v roce 1912. A když viděl výsledky, tak řekl, nechme to být, žili jsme 300 let bez státní vlajky, tak to vydržíme i dál. A mimochodem Petr I. v roce 1709 Švédy v bitvě u Poltavy porazil pod rudou vlajkou. To je k té otázce, jakou jsme tenkrát měli státní vlajku. Ale když Petr I. odešel, tak to byl konec, nezbyl tu nikdo, kdo by hájil rudou vlajku jako tu státní.
Takže ta vojenská přehlídka se konat musí. Rozhodně se musí konat. To je totiž naše odpověď na otázku, zda chceme či nechceme žít. Zda v tomto světě bude existovat Rusko nebo ne. Zda naše děti budou mít nějakou budoucnost nebo ne. Ti, kteří navrhují prodat, tak říkajíc, prvorozenectví za mísu čočovice, si také nepřejí existenci Ruska v žádné jeho možné podobě. Oni chtějí jen jedno, aby je teple ustájili a krmili. Ale ty ovce ve chlévě sice nějakou dobu krmí, ale potom si z nich udělají šašlik, také jejich kůže a vlna se hodí. Prasata také nějakou dobu krmí na porážku. Ale ti, kteří vidí před sebou tu mísu čočovice, o ničem takovém nepřemýšlejí, nemyslí na svou budoucnost a už vůbec na budoucnost svých dětí. Pro ně je nejdůležitější mít svého pánička, kterému mohou lízat boty nebo zadek, to jen ti privilegovanější. Asi ten zadek ti privilegovanější. Takže vzdávat se té přehlídky nesmíme v žádném případě. V žádném případě. Ale ještě mám k tomu jednu věc. Některé velice pohoršilo, když jsem řekl, že by režisér televizního přenosu přehlídky měl být zastřelen. Já nevím, možná bych tedy měl v takových případech raději říkat uvozovky dole a na konci uvozovky nahoře. Některé ty výhrady už jsou tak pitomé, že... Ty jsi to řekl takto. A co když si to mylně vykládáte? Stejné je to s tou vlajkou, o které mluvím rok co rok. Když říkám, že ty bojové zástavy odhozené k podstavci mauzolea fakticky zastupují odhození trikolóry. Já už jsem si několikrát říkala, vážení přátelé, že některé ty otázky snad kladou nikoli studenti koncepce sociální bezpečnosti, ale spíš trolové. Mám na mysli ty zřejmé otázky, respektive otázky, na něž jsou odpovědi zřejmé a na něž už mnohokrát odpovězeno bylo. To jen tak na okraj, ale napadlo mě to před časem a minule, tuším, že to bylo znovu, že možná některé ty otázky už by ani odpověď nezasluhovaly, když už to bylo zodpovězeno tolikrát a je to naprosto pochopitelné i pro obyčejného člověka, jako jsem třeba já nebo vy, ale to je jen taková myšlenka, jenom to, co mi k tomu přišlo. Tak se zase vrátíme k tomu, co říkal Valerij Viktorovič. Některé ty výhrady už jsou tak pitomé, že ty jsi to řekl takto. A co když si to mylně vykládáte? Stejné je to s tou vlajkou, o které mluvím rok co rok. Když říkám, že ty bojové zástavy odhozené k podstavci mauzolea fakticky zastupují odhození trikolóry. Přece tam nebyla fyzicky odhozena vlajka Třetí říše, stejně tak tam fyzicky nebyla odhozena trikolóra. Ale ty bojové jednotky přece fakticky právě tyto vlajky symbolizují. Právě tyto vlajky. Oj, kdo chce psa být, hůl si vždycky najde. Jak se říká, svině vždy nějakou tu špínu vyhrabe. Tu přehlídku nevzdáme, protože jsme to my a nepotřebujeme žádný svět, ve kterém nebude Rusko. A k tomuto mě zase napadlo, nebo přišlo mi, že je to úplně stejné, jako když po nás a i po obyčejných lidech v západní Evropě chtějí, abychom akceptovali kohokoliv, koho si usmyslí, že pozvou do našich zemí a abychom trpěli beze slova cokoliv, co se potom v našich zemích děje
a de facto, abychom s úsměvem nejen všechno, co je naše, dali a sami šli pod most, ale nechali si klidně i uříznout hlavu a pokud možno, kdyby to šlo, tak aby se ta uříznutá hlava ještě usmívala. To je úplně stejné principiálně jako to, o čem hovoří Valerij Viktorovič, když říká, že po Rusku chtějí, aby se s úsměvem vzdalo všeho, co má, i vlastního života, no a že to Rusové nikdy neudělají. Přesně takto, kdyby se stavěli lidé ve zbytku světa proti těm, kteří jim sahají nejprve na majetek, potom na kvalitu života a nakonec na samotný ten život, tak takto, kdyby k tomu všichni přistupovali, tak se tyto věci nikdy nemohou dít. A znova jsme tady svědky toho, že ten, kdo chce někoho o něco nejprve obrat a tak dále, takže nikdy nemá dost. Nezastaví se před ničím, bude chtít stále víc a nezastaví ho ani vaše smrt. A když zabije vás, nejprve okrade, o všechno připraví, zotročí a zničí, potom zabije, tak jde vedle na souseda. Takže to absolutně není cesta, co dělají obyvatelé západních zemí a co svým způsobem děláme i u nás. Sice se vymezujeme proti imigraci, ale necháme se okrádat stále dál a dál se stále stejnou v uvozovkách nonšalancí, jako kdyby o nic nešlo. Už máme rozdaný a naprosto zdevastovaný průmysl i zemědělství, ale to by pořád ještě šlo obnovit, protože přece jenom ta půda tady zůstala, i když její kvalita je daleko horší, ale ten zdroj tady je, takže s tím by pořád ještě šlo něco dělat. Samozřejmě i s průmyslem, pokud se zainvestuje, pokud se na to někde seženou peníze, nebo pokud se začne lépe využívat potenciál našich lidí. Ale ne, lidé dále jenom sledují, co se děje. Teď si myslí, že se zase všechno vrátí do starých kolejí, ačkoliv jim naprosto jasně říkají, že do starých kolejí se nevrátí vůbec nic, protože celou tu dobu, kdy se začala takzvaně rozvolňovat opatření proti koronaviru, se hovoří zároveň o tom, že hrozí druhá vlna a někde už je a tam je víc nemocných a tam se to zase uklidnilo a jinde se to zase vzedmulo. Vždyť nám to pro Boha říkají úplně jasně, že ožebračování a zbavování lidí posledního majetku až do poslední košile se nezastavilo a že bude pokračovat. Ale to jsem odbočila, ačkoliv pouze zdánlivě, protože všechno souvisí se vším a principiálně je to stále stejné všechno. Dokud si většina lidí, většina jednotlivců o sobě bude myslet, že je bezbraná a že nezmůže nic proti tomu, co se děje, proti tomu zlu, tak si to zlo bude beztrestně operovat, jak se mu zlíbí. Vrátíme se zase zpátky. Tu přehlídku nevzdáme, protože jsme to my a nepotřebujeme žádný svět, ve kterém nebude Rusko. V tomto absolutně souhlasím s Gasudárem. Další otázka je o hlasování o změnách, které se má konat 1.7.2020. Nedávno, jak píše Art Dmitrij, Ela Pamfilová prohlásila, že ústava už byla na podnět prezidenta legitimizována. Podle jejich slov přijetí změn v ústavě závisí na státní dumě a radě federace. Proto je názor ruského lidu v dané otázce pouze osobním rozmarem prezidenta. Kdyby v tomto případě šlo o boj mezi prezidentem a klanově korporativní skupinou, tak jaký by musel být vyvinut tlak, aby panstvo přijalo něco, čím by se samo připravilo o své teplé místo, když mohou snadno otevřeně ty změny schodit ze stolu, dál vládnout a zavádět zákazy na vycházení bez ploutví, plynové masky a pštrosího ocasu.
Všechno je to trochu jinak. Jestli si to dobře pamatuji, tak to Ela Pamfilová prohlásila v březnu. A ohlas to získalo až teď. Žádná nesrovnalost zde není. Je třeba si uvědomit jednoduchou věc, že krize je dnes v celém světě. V celém světě. Stabilizace situace v Rusku vyžaduje přijetí určitých rozhodnutí. To, co je vyjádřeno ve změnách, v jedné rozsáhlé změně, protože jsou přijímány v celku, stejně jako byla přijata ústava jako celek, odpovídá hloubkovým zájmům Ruska. Zájmům, díky kterým Rusko může dál žít a rozvíjet se. Ty změny by jak státní elita, tak i globalisté mohli bez problémů prosadit. Došlápli by si na státní dumu a tam by jim to 100% lidí odhlasovalo, no možná by se jich pár zdrželo hlasování. To by vůbec nebyl problém, zařídili by to, protože to nyní vyžaduje situace. Bez stability Ruska není možné udržet stabilitu všech procesů na planetě Zemi. Jen se podívejte, jak bouřlivý je teď svět. Na Rusku se teď drží všechno, jenže ten problém spočívá v něčem jiném. Jak dlouho ty změny budou platit? Čeho jsou nositelem? Fakticky můžeme vzít jednu po druhé a zjistit, co a jak. Ale co znamenají všechny dohromady v době svého trvání? Putin měl bezesporu jednoduchou možnost předložit tyto změny státní dumě, která by je přijala a změny by byly platné. Ale já se ptám, jak dlouho by platné zůstaly? Dokud tu je ta horká situace a Rusko je potřebné jako stabilizační faktor pro celý svět, a potom by mohly být odvolány a Rusko dále ničeno? Nebo musí zůstat platné? Jedná se o konceptuální volbu, zda ruský národ, ruský stát bude nebo nebude. Pokud ty změny zůstanou, tak ruský stát tu bude. Ale vždyť podle plánů světového západu je Rusko jen zdrojovým územím, je to pramen různorodých zdrojů a ruský národ, v daném případě mnohonárodnostní ruský národ, celý ten národ má prostě zmizet, až splní svou roli otroka. No, jako to bylo například s Indiány. Indiáni se bránili, tak je vyvraždili, protože neměli stejně silné zbraně a nedokázali okupantům čelit na té civilizační úrovni, s jakou tam přišli. A to je právě ta zásadní věc, kterou řeší Gasudár. Budou-li ty změny přijaty jen ve státní dumě, budou lidé odstaveni od řízení, ve své podstatě odstaveni od řízení. A jak snadno je ve státní dumě teď odhlasují, tak snadno je zase potom zruší. A lidi se o tom ani nebudou obtěžovat informovat. Všechna média mají přece pod kontrolou. A kdo si povšimne nebo prověří, kdo je kam jmenován? A kolik má v kapse různých pasů a kde má jaké kapitály? V jaké bance je drží? Zase to budou dělat jen tak, aby se neřeklo. Opět všechno začnou prodávat, kde jaké zahraniční společnosti to budou zase rozkazovat a ničit naši ekologii bez jakýchkoliv postihů. A zase se začne ozývat, vraťte Kurily, vraťte Kaliningrad a další, a co ústava? To už je dávno přece zase zrušené a všichni už budou mít jiné starosti, budou bojovat o pouhé přežití, stejně jako v devadesátkách, takže nebudou schopni se zorganizovat. A proto, jak ty změny kuloárně přijmou, tak je zase kuloárně zruší. A co navrhuje Putin? Navrhuje v maximální míře zapojit do řízení Ruska jeho obyvatelstvo. Pánové, my jsme ty změny přece odhlasovali a já je podepsal, ale budou-li pro ně hlasovat lidé, tak s tím nehnete. Můžete je samozřejmě kuloárně zrušit, ale lidé už jsou zorganizovaní.
Lidé už se budou nacházet na jiné úrovni organizace samořízení státu, protože pro ty změny hlasovali a ta skutečnost, že zase platnost toho zákona zrušíte někde tam ve státní dumě, už pro lidi vůbec nebude legitimní. Takže vás potom čeká osud prozatímní vlády. Zmizíte v propadlišti. Protože mezi lidmi se okamžitě vyprofiluje politická strana bolševiků, která provede přeformátování státu v zájmu všeho lidu. Bude to podpořeno ze zdola. Putin navrhl lidem, aby se zorganizovali. Dal jim možnost se zorganizovat, vyjádřit se, vymezit se, kam chtějí jít. A nepřátelé si to všechno velmi dobře uvědomují. Proto také nechtějí, aby se lidé tímto způsobem podíleli na státním řízení. Lidé musí zůstat dobytkem. Vždyť podle zákona to pro Putina není žádný problém. Chci to, tak to podepíšu. A že to potom zase zruší, za to já přece už nemohu. Jenže Putin myslí na budoucnost a tak navrhuje lidem, aby se vymezili. Chcete mít nějakou budoucnost? Nebo chcete být tím dobytkem, ovcemi, které budou jiní pást? Tak toto sabotujte. Plně vám vyhovuje koloniální ústava, na jejímž základě vás okrádají, KPRF to přece zcela vyhovuje. My bychom sice chtěli, ale víte, nechceme tu mít toho konkrétního člověka. To je zajímavé, ne? Kolektivní západ nechce mít Putina v čele Ruska, protože mu to překáží v rozkrádání Ruska a KPRF je v tom s nimi zajedno a ten Raškin, to je vůbec zajímavé příjmení. Jak všichni liberasti pohrdavě nazývají Rusko? Raška. A Raškin, komunistický lídr, vždy, když americká státní elita potřebuje mít v ruce nějaký argument, aby na jeho základě mohla dál budovat svou protiruskou politiku, tak jí ho Raškin okamžitě dodá. Putin jednal na G7, pokud si to dobře pamatuji, a řekl tam, že u nás v zemi lidé nemají žádné agresivní nálady a Raškin hned druhý den vystoupí na protestech s raketou a s celým tím dalším cirkusem. My chceme vybombardovat Ameriku. A potom to Putinovi strčí pod nos. Vždyť se podívejte, to je přece jedna z vašich předních politických stran a vy říkáte, že u vás agrese není. Vždy se snažil vyhovět americké státní elitě, ten Raškin. Jeho noviny podporují banderovce, benderovce místo Luhanské a Doněcké republiky. To Raškin lidi vedl na tu revoluci přepichových kožichů. Našemu panstvu už se nechtělo protestovat, unavovalo je to, byla jim tam zima a tak Raškin pobral komunistický elektorát, který o ničem nepřemýšlí, když ho vede vůdce, přivedl tam dav, aby navýšil počet protestujících a tam potom probírali, jak co nejlépe zařídit další vykrádání Ruska a všichni jim radostně tleskali, ti lidé se v řízení nevyznají, protože je tomu KPRF schválně neučí. Oni přece také potřebují dobytek, který je možné ovládat. Speciálně lidi obluzují komunistická strana Ruska, KPRF. A Putin teď lidem navrhuje, vymezte se, chcete žít nebo ne? Já jednou odejdu. Každý člověk žije jen po určitou dobu, je akceschopný a aktivní jen po určitou dobu. Takže i Putin jednou odejde a všichni přece přemýšlejí, a co bude po Putinovi, až Putin odejde ze státního řízení. A když se rozhlédneme po tom politickém Olympu, tak jasně vidíme, že člověk, který by se rovnal Putinovi svou úrovní konceptuální moci, svou úrovní vlastenectví v Rusku není. V celém světě takového nenajdete. A jak z toho ven? Je nutné vytvořit systém, aby ty plody obrození Ruska, které tu vytvořil Putin, nepřišly na zmar, aby je lidé využili. A co naopak potřebují nepřátelé? Aby to putinské období skončilo a Rusko bylo znovu možné vykrádat. Proto Putin jako ruský vlastenec chce dosáhnout toho, aby lidé vstoupili do řízení,
a sami zodpovídali za svůj další osud. A Západ zase potřebuje, aby lidé zůstali dobytkem. Proto Putin potřebuje, aby lidé šli a hlasovali, protože potom Rusko má nějakou budoucnost a Západ zase potřebuje, aby to lidé sabotovali. Aby Rusko žádnou budoucnost nemělo. Ta volba je vždy taková. A je směšné, když někdo přichází s takovými výmluvami. Já jen nechci, aby dál řídil Putin. Je to absolutně směšné. Tak zaprvé, to jasně ukazuje na to, že daný člověk je nespokojený, že tu už nemáme devadesátky, že si přeje, aby to tu bylo jako tehdy, roky lidem nevypláceli mzdy a likvidovali náš stát. Jen si vzpomeňte na všechny ty hrůzy devadesátek. Takže daný člověk přímo prohlašuje, když si nepřeje, aby Putin dál řídil stát, že se chce vrátit do devadesátek. Přímo to prohlašuje. Ať už to chápe či ne, tak přesně to vyjadřuje. Ale pojďme se na to podívat. Putin za tu dobu, kdy se nacházel na tom mocenském Olympu, udělal velmi mnoho proto, aby se volby z oblbovačky lidí z demokra, pomlčka tyckých volebních proce, pomlčka dur, to je jako oblbování, proměnili ve svou současnou podobu. Putin se maximálně snaží, aby volby byly průzračné, už jen ty webové kamery všude. Uvědomujete si vůbec, co to znamená? Aby všude byly webové kamery a všechno bylo průzračné? Ti, kteří se pokoušejí sfalšovat volby, s tím teď mají reálné problémy. Myslíte si, že to mocenským politickým elitám vyhovuje? Ne. Oni chtějí, aby to bylo jako dřív a volby se daly libovolně manipulovat. To kvůli tomu organizují různé provokace. Vždyť se jinak nemají oč opřít a tak musí organizovat volební provokace. Takže Putin to zařídil v našem státě tak, že jestliže se nyní objeví nějaký politický lídr, tak má všechny možnosti k tomu, aby se střetl s Putinem ve volebním boji. A může vyhrát. A vyhrát se mu nepovede tak, že bude kritizovat Putina, že tohle je špatně, tamto je špatně. Najednou všechno do pořádku dát nemůžete. Putin na tom pracuje už 20 dlouhých let. A objevily se tu nové silnice, lidé zapomněli, co to je čekat na výplatu. Ten problém se opět objevil jen díky spiknutí, kdy nastoupila aktivní fáze státního fašistického převratu. Ta rozdílná úroveň komfortu už je taková, že zatímco dříve lidé nevěděli, jak přečkají konec měsíce, tak teď přemýšlejí, zda si koupí raději byt nebo auto, zda koupí do rodiny druhé auto. To už se přece stalo obyčejnou věcí. Pro tak říkajíc masové, pro tu nespokojenou třídu. To jsou problémy, které teď řeší a ne jako v devadesátkách, jak já jen budu přežívat. Takže Putin z těch devadesátek stát vytáhnul. A teď je nutné stát rozvíjet a jít dál. No a překáží tomu stávající koloniální ústava. Byly tedy navrženy velmi závažné změny. Jedna změna, ale se závažnými změnami ve více článcích. Tak ten problém vyřešíme nebo ne? Nebo se chceme vrátit do devadesátek? Ti, kteří jsou proti změnám, zcela jasně říkají, my se chceme vrátit do devadesátek. Putin vytvořil takové volební podmínky, kdy nesmíte lidem říkat, co ten před vámi neudělal, ale jak vy osobně hodláte vést stát k úspěchu. Jaké nabízíte varianty rozvoje státu? A zde prázdnými řečmi o tom, jak zařídíte každému chlapovi flašku a každé ženě chlapa, neuspějete. Musíte mluvit k věci. Lidé přece vidí, jak Putin vedl stát a uvědomují si, že v tom bude pokračovat. A co navrhuješ ty? Těch problémů, které je ve státě třeba řešit, je vždy mnoho. Na Ukrajině nebo na Západě vždy kritizují, nebylo uděláno to, toto to a já to udělám, ten problém vyřeším a zpravidla nikdo nic potom nevyřeší. Stejně jako v USA, já vyvedu armádu z Afghánistánu. No.
Otázkou je, jak rozvíjet dál stát. A na tomto poli se ukazuje, že Putin žádné politické konkurenty nemá. Putin je jediný akceschopný politik globální úrovně odpovědnosti. Na celé planetě Zemi to zosobňuje jen on a to uznává celý Západ. Oni si velmi dobře uvědomují, že nebudou moci vykrádat náš stát, dokud ho bude řídit Putin. A to okrádání našeho státu by znamenalo to, že ti, kteří se dnes rozhodují, zda koupí jedno auto nebo dvě, zda si koupí byt nebo auto, potom v tom lepším případě budou žebrat almužnu, protože nejsou potřební zbytečné krky na planetě Zemi. Je to ta politika zlaté miliardy. A ti, kteří nyní vystupují proti změnám v ústavě, zapomínají na lekce druhé světové války, velké vlastenecké války. Což pak to byla náhoda, že tu třetí říše prováděla genocidu civilního obyvatelstva? Nebo tu snad ti naši reformátoři jen tak náhodou vytvořili podmínky, za kterých jsme přišli o více obyvatel než za velké vlastenecké války, kdy byla u nás porodnost nižší než za velké vlastenecké války? Co tím asi sledovali, dělali to jen tak? Jen tak celé podniky rozprodávali do šrotu? No ano, něco za ten šrot z těch strojů dostali a určitou dobu z toho mohli být slušně živi. Dobře jíst a sladce spát. Nějakou dobu to vydrží, ale co potom, když už nebudou mít co expedovat na západ? A mnohým to docvaklo, proto část kriminálních kruhů dál rozprodávala stroje do šrotu a část si řekla, že musí nějak tu výrobu zachovat, výrobu potravin, výrobu různorodé produkce. Ale o tom už jsme mluvili. To je, oč tu jde. Putin navrhuje lidem, aby sami rozhodovali o své budoucnosti. Pokud si někdo myslí, že řídit stát v takovýchto podmínkách je tak jednoduché a snadné, tak se hluboce mýlí. Dokonce ani pro takového klauna, jakým je Zelenský, to není tak jednoduché, přestože byl najat jen na to, aby prodával svou tvář. A být navíc odpovědným lídrem, bránit svůj stát, být vlastencem své země, svého státu, svého národa. To vůbec není jednoduché. Vzdát se své suverenity, to je jednoduché. Ano, i přesto jim to trvalo dost dlouho od roku 1953 do roku 1985, kdy začali s aktivním ustupováním z pozic. A v roce 1991 to zcela zabalili a náš stát vydali. V roce 1992 zrušili oslavu Dne vítězství nad Japonskem. To byl ten předěl. A když to v roce 2010 zákonodárně zakotvili za Medvěděva, že druhá světová válka skončila 2. září 1945, tak už to stejně bylo rozhodnuté. To v roce 92 se rozhodlo o zrušení oslavy Dne vítězství nad Japonskem. Tenkrát to bylo rozhodnuto, tenkrát to znamenalo konec, konec SSSR, konec Ruska. A druhou šanci už nám Bůh dát nemusí. Musíme využít to, co máme. Někdo vymyslel takový fígl, teď pro ty změny hlasovat nebudeme a vymůžeme si tak lepší změny. To okno možností se otevírá jednou, pokud ho nevyužijete, spláčete nad výdělkem. Putinovi trvalo 20 let, než to dokázal dovést do tohoto stádia. A oni to zohlední a víckrát se podobné chyby nedopustí. Jen se podívejte, jak tvrdý je ten odpor, jakýmikoliv způsoby, prostě jakkoliv je nutné lidi přesvědčit, aby pro ty změny ústavy nehlasovali, protože si velmi dobře uvědomují, že to bude znamenat jen začátek skutečné obnovy Ruska, jeho skutečné obnovy a územní celistvosti. A také ukončení všech válek probíhajících na území Velkého Ruska.
Mám na mysli všechno, co bylo součástí SSSR. Nebo se snad národům chce válčit? Hladovět? Loutkovodiči, kteří se chtějí dobrat k našim zdrojům, si to přejí, protože lidé se potom nezajímají o vysokou politiku, nezajímají se o běh svého státu a pomalu vymírají. Uvolňují se tak přírodní zdroje a životní prostor cizím dobyvatelům. Přesně tak, jak to bylo provedeno s Indiány v Severní Americe v USA. Takže každý si to musí rozhodnout sám. Jakou budoucnost si vybere pro své děti a pro sebe? Přejete si, aby zahynuli ve jménu Páníčka, tak agitujte proto, aby lidé nešli hlasovat. A jestliže chcete, aby Rusko existovalo, přejete si mírové nebe nad vašimi hlavami, aby vaše děti měly budoucnost, tak tyto jednoduché pravdy vysvětlujte svému okolí. A na ty vši a odchovance Vysoké školy ekonomické svými silami neplýtvejte. Ty nepřesvědčíte. Musíte aktivovat lidi, přesvědčovat lidi a ukazovat jim, že si tak volí vlastní budoucnost. Zda se chtějí vrátit do devadesátek nebo chtějí pokračovat v tvořivém budování svého státu. Tak to totiž stojí ta otázka, přičemž devadesátky se vám v porovnání s tím potom budou zdát krásné. Tenkrát jsme ještě čerpali ze zdrojové základny SSSR a teď už takovou stabilitu nemáme. Současné Rusko pod trikolorou nedokázalo nahromadit takové tukové zásoby a staré zásoby už byly v mnohém projedeny. Tak taková je to složitá situace okolo těch změn. Další otázky k těm protestům v USA. První je od Vadima. Valerii Viktoroviči, chápu to správně, že ty protesty v USA jsou směřovány do žádoucího rámce a jsou plně začleněny do programu globálního prediktora s ohledem na přenos centra koncentrace řízení? Uvědomuje si Trump, že pracuje pro globálního prediktora? Tak vážení a milí přátelé, a na odpověď na tuto otázku si počkáme do zítřka. Je to proto, že ta odpověď je vynikající, ale velmi obsáhlá a máme před sebou ještě celých 45 minut originálního pořadu. Tak si to necháme na zítřek. Já vám nyní již děkuji za pozornost, Valerii Viktoroviči za skvělé odpovědi, paní Ireně za překlad a zítra se můžete těšit okolo 21. hodiny a 30. minuty na pokračování otázek a odpovědí VV Pjakina ze dne 15. června 2020. Rozhodně si to nenechte ujít. Rozbor situace ve Spojených státech amerických od Valerie Viktoroviče za to rozhodně stojí. Pěkný večer.